Dobré, jdeme tady hore. Takže... Aha, to dobré jako koupelně. Ok, dáme si tam tohle a zase dáme asi takovýhle a tohle dáme tak. Taky tam dáme, že takhle. To dáme pryč. Tak. To dáme, že na zem, akože, že to tam bude, aby tam bylo víš. Ok, hrabem, treba. Aspoň voňavku by sme mohli. Sen. A tohle. Ok. Dá to do sufníka. Tak. A tak. Ok. Jedno. A musíme tam mať. Budeme mať rovnaký kartáček. Ako zavonem teda. No, čekaj. Ok. Potom si tam dáme taky. Ok, koupelnu asi máme, jdeme si tady, ještě dole jsem zabila světlo, nevadí. Potom si dáme dole, že světlo do kuchyně a tady můžeme dát takhle. Jdeme, my budeme spolu izbičku takhle. A tohle nevím, co bude. Ale my si urobíme prostě společnou izbičku. Asi dáme takovýhle. Ano, ne. Leženie se, že krásně. Dáme takto. Já mám rada bílou a ona růžová. Že daj. Tak dáme takovýhle. Takže, aha. To vypadá jak spíš nějaká koupe. O, to je mega. Krásně. Tohle bude naše izbička. Budeme mít aspoň postělku, asi takovouhle. Tak. A tady budeme spolu hrát. Udělám si obrovský stůl. Půjdeme na chvíličku, napijeme kávu. Aha, ok. A potom vyprodáme ten typ. Kámo. A tady budeme spolu hrát, že se budeme střídat. A když ona bude hrát a já budeme chtít potom hrát taky, tak jo, já nechám. Jak to bude naopak, tak ona mě nenechá. Ale já ji pustím. Takovýhle velký to bude. Dáme si tam. Oj. Mikrofonik. Takovýhle. A mobily svoje. A cerovky svoje. Já si budem růžová. Hej. A tady že dá takhle. A ne. Dáme si tam černý. Ne, dáme si tam takovýhle. Tak. Tady, že bude, že na plejko a tak. Oj. Takže ona bude mít, že... Tak. A budeme tady, tak.
Tak to bylo docela rusky. Já bude asi fialové, ale bude modrá. A hora bude asi nic, totiž. Co to čekáš, Mare? No asi Maša asi udělal, že screenu. Tak budeme takhle. To jsem měl poslat stůl, ale tak aspoň tak. Může být. A jdeme asi splíšečka takového fialového. Ne, já budu mít plíšečka. To by asi mohlo být vše, a tady nevím, co bude. Já nevím. Jak tady bude jakože... To bude... No nevím. Tak masáž tu budeme mať. Kámo, masáž. Zase budeme žít v luxusu. Luxusu. Dobre. Luxusu. Kámo, luxus. No. Já si to zlomám poličky. Jenom takovou délku. Dáme si další luxusné, krásné věci. Luxusné. Okay. A budou to 2 těřidla. Takovýhle. Kam choď tam? Ale ne, jeden bude čekat. A tady může být například něco farebného aspoň. A tam budeme, já vím co. Takhle. To je mega moc nádherný. A já vím, co tam můžu dělat. Vidíte, lidi? To je mega hezký. Hle. Tak to dáme. Aha. Tohle bude náš soukromý věc. Ale já hledám jenom věc. Nevím totiž, kde je. Nevím, kde je. A tak dáme tuhle. Budou tady květinky, všechno. Úplně všechno možné. A nebudu vám hovorit, co to bude. Takhle, tak a tak.
je to krásná věc. Je to mega pěkná věc. Dobré, tak já myslím, že máme hotové. A tady budeme pívat my. Mega! Tohle je Kaja a tohle jsem já. Dobré. Ahojte.